jsi šikovná. Teresko, půjdeš ke mně? Je to Benešová. Kdyby to teda oslovil. Nedávejte pozor a nenapište učit. Jedině s pistolí uspám. V tom případě vám budu muset koupit něco cenného, třeba obraz. Ježišmarja, no jenom to ne. Teresko, Malou protislužbičku. pojď. To zase prezentuje další. Nemyslíte, ale Karle, jsem si... No ty jsi šikovná, ale strašně. Jste na to hodila pásku. Mamouček, teďko rozsvítíš na velký? Díru na rukávu za opravou chalupy. Co to bavíte? Něco jsem našla na zemi, víš? No ty jsi šikulá. Já jsem se vždycky díval, když moje Teresko, něco zaštívá. Teresko, pojď sem. Kam jdeš? Aspoň se budu líbit. Tak pá. Jste taková šípková, dobře? Terinko, pojď zpátky k nám. No jo, už stojí. A už utíká. Už utíká. Jak je tady